Platón. To je nějaký svinstvo, co žerou velryby, ne? Jak tam nastartujeme? Hele, vypadni ven a hlídej, anebo si fakt ukradni něco svýho. Jak mi hodláš ten dluh jako splatit? Máš vůbec nějakou ideu? Pane profesore, prosím vás, Albrechtův hrdina. Havlíčková, ty přece učila prvního ročníku, ale... Proč mě pánbůh trestá takovýmhle blbem, jako seš ty? Třeba proto, že kradeš. Je to významná kulturní událost. Kolega Werner o ní chtěl udělat přednášku. Dívka s granátovým náhrdelníkem. Když mi ten obraz přineseš, je to smáznutý. Myslíš si, že v těch hadrech a ohlenýho tě tady nikdo nepozná? Já mám asi opravdu. Ano, prosím vás, tohle to celé je strašné, nedorozumím, pomoc! Richard prospal. O půl roku mladší než já tam můžu jet jako on? Musím se někam uklidit. Nazdar, babi! Richarde, kam jdeš? Teď bydlíš tady. Vážně nechceš k tomu doktorovi? Nikdy mi nebylo líp. Jaký drobný kámo? Jo, no to bych hrozně potřeboval, prosím vás. Já jsem přijel z Kostelce. Tak se posaďte, připravte si doklady, já vás zavolám, jo? A nezlob! Co to je za mazanici? Klasická otázka, kde jsme skončili? Čapek. Čapek, dobrý, co víš o Čapek? Nezaložila bys mě, jenom pár drobných. Počkej, ty třeště jsou na spadnutí. Tak jo, měj se. Pozdravuj děti. Jo, od koho? Od sebe. Pane profesore, slangově ukrást. Lohnout. Šlohnout, čornout, seknout, otočit, šácnout, klofnout, no, vybrat. Čornout to by šlo. To je taky moje oblíbený. Tak jo, tak hezký den se zoune.